Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte v aréně. No, dnešní pořad Aréna bude trochu netradiční. Je první poprázdninový, po pauze vyvolané prázdninami. A bude trochu netradiční, protože tady budeme jenom dva. Já a můj host. Toho hosta, o kterém mluvím, jsem sem pozval, protože minule to doslova rozsvítil tady. Skoro zboural sociální sítě a skoro zboural sledovanost televize Barrandov. No, Pavel Novotný. Dobrý večer, Pavle. Já si nebudu nalhávat, budeme na férovku. My si tykáme, tak ahoj, Pavle. Si tykáme, ahoj, Mirku. Dobrý večer všem divákům televize. No, já jsem to říkal, no, že si tady skoro zboural minule People Metry a vyvolal to obrovský ohlas. Ale potíž je v tom, že po tvým vystoupení, kdy každýho svého oponenta nazveš koštětem a tak, tak s tebou nikdo nechtěl. A to je ten pravý důvod, proč jsme tady teď sami. A to vím, mě to produkce říkala, že tady budeme trošku osamělí dneska, ale zase na druhou stranu dá mi to jistou, jako jistý prostor, že jo? No. Tak, máš exkluzivní prostor. A teď mi řekni, proč to děláš. A teď, jako já tě znám a mám několik poznámek, jo. Já tě vůbec nepovažuji za hloupýho člověka. Pro lidi v televizi možná bude překvapení, že v kolektivu lidí, spolupracovníků, jsi spíše zakřiknutý. Velmi citlivě vnímáš vztahy a jsi v kolektivu oblíben. To je pravda. A kromě toho dost víš. A pak se rozsvítí kamera. A nebo přijde fotograf a ty se jako zblázníš. Já jsem se toho Foldinu strašně těšil. Proč to jako děláš? Já tě vůbec nepodceňuju. A já se s tím jako snažím pracovat už. Já už si uvědomuju, že způsob, jakým se vyjadřuju, mi možná může ubrat podporu u lidí, kteří by mě třeba jinak podporovali. Dneska jsem se rozhodl, že budu mluvit pomalu a srozumitelně hned jsem začal, jak vidíš. No. Ale minule to bylo fakt tady vyhrocený. Já jsem se na toho Foldinu strašně těšil. Já jsem si to chystal trošku. Ale aby diváci si nemysleli, jakmile zhasnou ty světla, tak se zase začal i k Jaroslavu Foldinovi chovat normálně, no, s respektem. A jestli si někdo myslel, že to potom pokračovalo ten konflikt na chodbě, tak už to byl zase ten normální Pavel Novotný, který ho jeho kolegové znají. A teď mi odpověz na tu otázku, proč to děláš? Proč jsi takhle excentrický? Trošku asi exhibicionista, ale jenom trošku ve skutečnosti. No. Ono to svádí. Člověk dostane ten prostor. Bylo to upřímně, ono to strašně svádí, prostě ono to bývá jako silnější než já. A některý lidi se toho trošičku obávají, samozřejmě mají obavy o tom, co si o nich lidi budou myslet, když mluví jako cvoci v televizi, že je budou pomlouvat na sociálních sítích, čtou si všechny ty komentáře a tak. A ty to v sobě jako vůbec nemáš. Ne, ale teď bych chtěl do toho parlamentu a říkám si, musím s tím něco udělat. Protože takhle by to dál nešlo. Že jo. Počkej, tak ty chceš teda do parlamentu. Ne, já miluju ty reportéry, nikdy je neopustím. Já jsem tam spokojený, mě to naplňuje. No ale samozřejmě cítím, že národ prostě si to žádá. Do toho si upřímně myslím, že pro ODS i pro Českou republiku je to nejlepší, co se může stát, abych se stal premiérem, pardon, poslancem. Já bych tam stal premiérem, pardon, poslancem. A táta mi říká, co tam budeš dělat v tom parlamentu, prosím tě. A já říkám, tak 100 000 imunita, já tu imunitu fakt potřebuju, zoufalej. Jestli někdo potřebuje imunitu, jsem to já, minule jsi to tady viděl. Jo. No. Hele, dobře, tak politika je teda lákadlo, z médií ne, respekt, ne, tak... ale ty jsi takhle vystupoval vždycky, když jsi dělal bulvárního novináře, přivolával si na sebe veškerou pozornost, dělal si různý vylomeniny, vystrkoval si nahý zadek na fotografie, já nevím co, teď zase vyhlašuješ válku Číně, no seš to ty, mě to nepřekvapuje, já jenom jsem se snažil popsat divákům a zeptat se tě na ten velký rozdíl, Pavel Novotný, jako člověk, jako kolega a Pavel Novotný před kamerou. To jsou dvě úplně... Aby se to o mě vědělo. No, ale je to já tak. Chci být podceňovaný blb, to je nejlepší pozice. To je Jekyll a Hyde. Když každý čeká, že seš chytrý, chci být podceňovaný, nejlepší pozice. A máš pocit, že... Neprozrazuj to, jaký jsem v civilu. No. To je tajemství. No dobře. No. A máš pocit, že tohle vystupování, že vyhlašuješ válku Číně tak. Teď můžeme vyjmenovat tvoje excesy, že ti to v ODS jako pomůže? Jestli mi to pomůže v ODS, to nevím, ale určitě to pomůže ODS, protože a v ODS mi to určitě nepomáhá. ODS je strašně složitá organizace, ale kdybych tý ODS se škodil doopravdicky, tak už mi ODS řekla, jako it's time to say goodbye. A já jsem slíbil, že když ODS řekne, je čas, tak já půjdu. A vidíš, ten pokyn nepřichází. A proč ODS? To je konzervativní strana. Já ti řeknu máme úplně otevřenou diskuzi. Jasně, jasně. To je konzervativní strana, vedená
mimořádně inteligentním, ale velmi upjatým a poměrně necharismatickým předsedou, ale vůbec mu nebudu upírat to, že je velmi vzdělaný, že politice rozumí. Já se zdráhám říci, že s ním velmi často souhlasím. Ale přeci jenom je to konzervativní strana. Tvůj styl je takový jako, mi přijdeš jako pirát v ODS, jo. No to mi říká furt Zahradil, že jsem, no, že jsem topák ze srdcem piráta. No, ale ta strana, no, přece taky potřebuje nějaký liberální křídlo. A dneska už oni hlavně Zahradilové nevědí. Dneska už se na tohle to moc jako nehraje. Já jsem jediná naděje té strany samozřejmě. A tak jak jsem podle Zahradila srdcem pirát, tak jsem taky dle mého názoru, a teď budu znít velmi sebevědomě, podle mě jediný v té straně dneska schopný v té Praze brát těm pirátům ty voliče, přetahovat je na svou stranu. A proto si mě ta ODS nechává. To je to tajemství té ODS. Jak jsem nepřijatelný hovado, tak já dneska jsem jediný, kdo tanká mlaká mladé voliče a tahá pryč ty voliče piráty. Rozumíš, že budu ukazovat tvoji ličtější tvář, no, protože to popisuju pravdivě. Ano, říkáš. No. Tak ti to jako může uškodit. Strašně. Lidi zjistí, že nejseš prostě to nevypočitatelný, no, to je, blázen. To by nebylo moc dobrý. Já potřebuju být magor. Ono to má několik výhod i v té komunální pozici. Já jsem nevěděl, že nejseš, jo. To... Ne, to pořádku, ale my když jako jednáme s někým v těch reporích, tak když někoho, ty jsi učil vyjednávat, když někoho vyvíjíš tlak, někdy musíš jako budovat, a já nemusím nikoho přesvědčovat o tom, že jsem magor. Že mě to u toho vyvíjení tlaku, mi to hrozně pomáhá, jo, to je ta věc, jo, protože oni ví, že jsem všeho schopný. A hrozně to pomáhá těm řeporím. A teďko, já nevím, já jsem starostu nikdy nedělal, ale samozřejmě popis práce nebo odpovědnost starosty za to místo, kterému starostuje, kde ho lidi zvolili, je celkem pochopitelný. Musí se starat o věci, které ty lidi spojují, o obecní majetek, o ty chodníky, o kanalizaci. Musí chodit na různá ministerstva, kraje, aby získal dotaci na to nebo ono a na rychlý internet a tak. A já když sleduju tvoje výstupy, jak vyhlašuješ válku té Číně a podobně, tak máš prosím tě čas na ty chodníky, anebo jinými slovy, mají tě v těch řeporích rádi, protože já nevím, já úplně bydlet v řeporích, tak mít starostu, který mi vysvětluje vztah k Číně, to je jako dobrá věc, ale když budu mít rozbitý chodník, tak budu asi... Jirko, ty lidi vůbec neví žádný Číně na našou válku. Ty jsi byl opravdu byl v šoku. Lidi v těch řeporích zajímá jenom, jestli pracuju. Jestli pracuju, jestli mají čistý okolo kontejneru. A on to vypadá navenek, že já nedělám nic jiného, že u Facebooku bojuju celým světem. Ale ve skutečnosti já přijdu do práce a papíru a razítku. Než jsem sem dneska přijel, hrobový místa, chodník na Flomavský straně propad, Sokolové. Já vlastně zkušenosti tam musím říct, že seš v kolektivu oblíben, že seš nekonfliktní člověk a v podstatě každý tě má rád. To je zase ta hrozná informace jako z kolektivu pracovní. To je ta hrozná informace, kterou asi nechceš, aby lidi věděli. Ale teda upřímně řečeno, pracovitostí si úplně nikdy nevynikal, jo. Vidíš, já jsem hrozný dřív jako starosta. Já jsem se obklopil, já jsem si převedl sebou jako dobrý lidi na ten úřad, jo. Musím říct, že opravdu já mám dobrý místo starosty. Dám šílenou koalici jako z pohledu jako, jo, já jsem tam s pirátama zelenýma. A teda město se rozvíjí. Městský části. Obec, ty úkoly, který máš, jako, výstavbu. Ano, hele, ty jako daňář, ty se podíváš na moje účty, budeš u vydržení. Ty uvidíš naprosto jasně, že ten magistrát nám vychází mimořádně vstříc, nám se daří, my budujeme škola, školka, družina, skatepark. Opravdu se nám daří účetně tak, že celý ten tým na tom úřadě maká na mě, nechá mě řádit. To tajemství je v tom, že máme dobrý účetní knihy teďka a my tomu... Takže se vám daří, jako velmi, obci se daří. Velmi, dneska jsem otevřel novou školní jídelnu, udělali jsme novou školní družinu, máme novou halu. No to jsem viděl na budu mít prosím, v prosinci budu mít stavební povolení na skatepark, teď jsem telefonoval před vzchodem studia, získal jsem nádraží a naproti... Ne, já si nedovedu představit, Pavel Novotný jako starosta přijde prostě na kraj, na krajský úřad a říká, dobrý den, pane řediteli odboru, já se tady hlásím do programu toho a toho a mám tady připravenou složku a tak dále. Ale tohle to jako děláš. Jasně. Protože ty starostové v těch krajích, na rozdíl od starosty v Praze, ty mají trošku jiné jakoby život, jo, než já nebo taky musí šoupat nohama, ale spoustu věcí si musí ošefovat sami. Starosta v Praze je šéf neziskovky. Já jenom žebrám peníze. Moje hlavní zaměstnání, tak protože jasně, ty ulice jsme udělám magistrátu. To všichni starostové vědí. No, chodím normálně na mago šoupat nohama se svýma projektama, šklepat tam na ty dveře. A neustále schání peněz pro řepory je můj nejčastější pracovní náplň. Dobře, a teďkon teda, tak to seš úspěšnej, předpokládejme, že teda budeš zvolen znova. Hele, mimo jiné, já jsem četl, myslím, že to bylo v deníku N, že máš odstoupit z funkce starosty. Tam že prej tam máte koaliční smlouvu, která říká, že oni berou na vědomí nějaký trestní stíhání, co jsi měl, nevím už za co, a že pokud bude... Řidičák. To tam nepsali, ale pokud bude zahájeno nové
No. No tak musíš odstoupit. A nové bylo zahájeno, protože si urážel komunistického poslance no. Ondráčka. No. A neodstoupil jsi? Neodstoupil jsem. Nikdy neodstoupil. Si to všetci zapamatuju. Nikdy neodstoupil. Nikdy neodstoupil, to všetci zapamatuju. Hele, ta koaliční smlouva není žádná smlouva s veřejností, bych chtěl jako říct. Jako jo. Za prvé, za druhé. My jsme dělali koalici. Tak jsme dělali na mé první pirátskou koaliční smlouvu. A ty piráti mají příšerný koaliční, jako šmakový ostrý. No a teď Deník N se mu dělal rozhovor a říká, vy jste nezveřejnil koaliční smlouvu. Říkám, co? A když jsem jim pojďom hodil. Byla hozná chyba ode mě, jo. Ale je to pravda, porušil koaliční smlouvu a třeba, a ten Deník N mi říká. A, těm, tak... a počkej, a tak to je smlouva mezi těma stranama, no, a vás no, no, no. A jim to vadí? Ne, jim to tak volají už nám, nebo něco. No, jako, ne, není žalobce, není soudce, no, tak... A já bych jim mohl jako tu smlouvu, pozor, já bych přepsat tu smlouvu, přepsat, ale já tam mám čas. Tak jo, tak to máme Řepory. To jsi teda vysvětlil, že jsi pracovitý starosta, ano. Trošku excentrický, ano. Ale tvůj excentrismus... Ano. Ve jo, finále jako, prostě jako pomáhá, protože si umíš vyboxovat peníze pro obec a výstavba a obecní blaho. A mám kolem sebe skvělý lidi, co jim pomáhají. Dobře, samozřejmě. Dobře, dobře. A já nevím, jo, já jsem si představoval, že kdybych bydl v Řeporích. To je ráj, to je ráj, nebo to říkat ráj? No tak v ráji, kdybych bydl v Řeporích. V ráji. A přijel do mého rodného města, Mariánské Lázně, a řekl bych, tak jsem se přestěhoval do Řepory, do ráje. A oni mi řeknou, no to nevím, ale tam máte starostu toho blázna. To se děje velmi často. No právě, jestli to těm lidem nevadí. To je, víš, co ti řeknu? Ty Řepory je vždycky jako okrádaný, okopávaný kopačák. Jo. Opravdu, okopaný míč vždycky byly. Čeče, já ti mám pocit, a teď se nechci fandit, že ty lidi jsou na to tam ještě pyšný. Tam se fakt, jako, zeptej se jich tam, tam se fakt dělá vždycky prd. Ale a říkám ti, že mám uklizeno okolo kontejneru. Stejně ne, to tam musí mít uklizený kontejnery. A politicky, kdybych tam jel kontejnery. Já no. Do Řepory, že jsem dělal rozhovory se Zemanem a no. Říkalo se, že pomáhám Babiš, rozbil mi tam hubu? Ne, ne, podle mě ne, Čečet. Ne, tak jestli si přijel za mnou, jestli si kamaráte starostou. Ne, tak hlavně jo. Musíš mít... Dobře, ne, protože kontejnery. To je pravda, že jsi topkař ze srdcí, ne, ze srdcem. To. Já jsem... Pirát. Hele, dobře, tak a ty ta politika, jo. Tak to jsem probral i Řepory, ty ta politika. Ty jsi takový strašně nesmlouvavý, jo. A to, opravdu jako nesmlouvavý vůči SPD, vůči komunistům, vůči Babišovi. Je to taky trošičku hra přepálný, nebo... Čiče, není, to je problém. To je problém k té velké politice, kdybych tam k ní chtěl zvěřovat. Vzdělání nemám dokončený, vysokoškolský. Tohle to moje někdy neschopnost jakoby jaký koaličního... Čeče, já si vůbec nevím představit, že bych se tam, že bych vůbec, já budu mít problém i hlasovat pro některý zákony, který bude se hlasovat ODS, ale budu to jako dělat, jo, bože. Ale máš teda pravdu, že teda moc spojenců, že teda já... No ne, tak protože tady jsme mluvili o koaliční smlouvě Řeporích, já si jenom nedovím představit, když by si byl zvolený poslancem, jestli by s tebou se někdo chtěl bavit. No ODS... No, podívej se tady dneska. Nikdo nepřišel, byl jsem tady sám. Sám. A to jsem se ptal spousty politiků a oni mě řekli, Novotný, no tak to ne. Já mám kamarády. A já jsem říkal, helejte, budou volby krajské a měli byste vidět, být v televizi, on ten Novotný zase přivolá pozornost, bude koukat hodně lidí a ne. Ale já mám rodinné ODS, mám kamarády u Pirátů, v Topce, já si myslím, že bychom se to nějak jako dohodli, no. Blbý je, že já tam opravdu přijdu do toho parlamentu a hned navrhnu speciální zákon o zákazu KSČ, já vím, že to nikdy neprojde, ale hned to tam budu hecovat. No tak pojďme věcně. Mě zákon... zajímá ty tvoje názory. Hele, ten zákon... Už jsme se nějakou dobu neviděli, jo, a já to vidím po povrchu, to, co vyplave v médiích, pak jsem to viděl tady, ale... Co jako doopravdy chtěl, jo. Jo, abych toho chtěl. Já jsem se jako starosta hodně věcí jako naučil. Nebo proč ty komunisti zakázat? Mě strašně vadí ta ideologie komunistická, jak je dneska vlastně legitimizovaná, jak je o ně opřená ta vláda, tak se zapomíná na všechno, co se tady stalo. Jsou sebevědomí, jsou spupný. A to proč? Protože ta ideologie zabila víc lidí než nacismus. Já bych se chtěl zakázat komunistickou, ale ne, že se jich bojím, oni tam stejně vychcípá. Já tam stejně, oni tam stejně nebudou, až já tam přijdu. Já se nejvíc bojím, že tam přijdu a Filip tam nebude. To se těšil, já tam stejně kvůli Filipovi. To možná nebude. Nebude tam Kalousek, nebo tam Filip. No, tak pan Filip má přece tam má svoje roky. Ty, než se dostaneš do toho parlamentu, ono to za rok nebude. No, bude. Tak třeba pan předseda už nebude chtít, že jo? Tak tam budu. No dobře, tak je to kvůli ideologii, kvůli tomu, co se stalo, a nemyslíš si, že je to trochu už pozdě? Je to pozdě. To mělo udělat. Je to pozdě. A taky to bude zbytečně strávený čas, protože oni to neodhlasují. Ale já to aspoň navrhnu, konečně po 30 letech. Počkej, ale oni říkají, my s KSČ a se zvěrství KSČ nemáme mnoho společného, my jsme KSČM. Jsme nová strana, my to dědictví vnímáme, ale necítíme se za to přímo odpovědní a za ty největší zvěrstva. Od toho jsme se
distancovali. No. Jsme se tady minule s představiteli KSČM dohadovali o hnusné, sprosté vraždě doktorky Horákový, tak jsem stejně nedokázal vypáčit úplně jasný stanovisko. Mirko, ten to vždycky jako jo, bylo to špatně, ale a teď je tam nějaký absurdní zdůvodnění Mirko, typu, že kapitalismus zase ve Vietnamu, ve vietnamské válce a tak. A, no. Mirko, mě teďka osvobodili kvůli tomu Ondráčkovi a ten soudce do toho odůvodnění toho rozsudku, kdyby to měl zdrsnout, napsal, je to sice pako, ale my taky musíme brát na vědomí, co říkají komunisti samotní momentálně. A to je přesně vražda Milady Horákový, to jsou autonehody během 68. Když slyšíš představitele současný KSČM, některé představitele, jak komentují tyto dějiny. To tady říkal, myslím, pan Skála, zakázat, že... vyhnat, normálně do... No jo, ale ono to už bude těžko. Je to 30 let po revoluci. Oni říkají, že ta kontinuita je přetržená. Nějakou podporu lidí mají. Dolejše bych nechal naživu. Teda promiň, dolejše bych nevyhnal. Ty vole, ostatní by takhle zahnal do bažin politik, a lučištníky by tam nechal připravený, ještě se přiblížíte. Dolejše bych si nechal. Zase tě budou, já vím, že nechceš nikoho vraždit, tě budou stíhat. A ty jsi mi radil dobře jako právě. Zase porušíš koaliční smlouvu v Řeporích, protože tě zase budou stíhat. Ty jsi mi radil dobře, ty jsi mi už tady pracoval, jsem říkal, nemůžeš vůd někoho věšet. Jsi to říkal jako právník, ty se asi chtěl někoho střílet. Ano, paragraf 197a, výhruška zabití. A teď kriminalisti, co mě jakoby hlídali, ty jsi tu ochranku, tak taky to vnímali ty moje a říkají mi, nemůžete furt někoho vyšet. Dobře, tak komunisti ano. Prostě ne díky. Kvůli minulosti. Ano. Nevěřím ano. Přerušení ano. Kontinuity, ano. Jsou to ano. Pořád stejný ano. Komunisti. To je stanovisko Pavla Novotného. Dobře. A SPD? Čeče, SPD je strana, která... Čeče, to je strana... Jejíž voliči by vůbec neměli volební právo i v demokracii. Měli být označení jako... Počkej, to nejde. Počkej, to je přeci blbost. Buď máš demokracii, kde každý hlas má stejnou váhu. Já vím. Člověka, který nemůže najít práci, nebo bezdomovce, který nechce hledat žádnou SPD práci, je dobrá na jednu věc. Anebo univerzitního profesora, každý hlas má stejnou váhu. To přeci ti nemusím vysvětlovat. Ano, ale hlas voliče SPD by měl mít jednu osminu jenom váhu a měl by ten hlas být léčený. Kdyby ten Okamura byl aspoň nacista, v pořádku, tak ty lidi volej nacistu. Ale tohle... Ale je to podvodník! Je to lhář, ty vole! Ale... Říkám, že Okamura vám živej pitomci, ten barák nevidíte. Je to pení. Počkej, uklidni se a podívejte se. To je jako fotbalový trenér. Dobře. Takhle to je. To je jako fotbalový trenér, který první poločas má sako a snaží se dirigovat svůj tým velmi distingovaně a důstojně. A pak to z něj spadne, protože rozhodčí řekne něco špatně a on začne řádit a serve se sebe sako. A tohle je Pavel Novotný, takhle to do něj věde. No dobře, a konkrétně ti vadí co na SPD? Že prodávají nenávist, jo? Že ten Okamura být lhář, ty být pitomec, že ho volit. On chtít peníze, ne ideologie, to je vymyšlení. Já si myslím, že to není pravda. To je obchodní za nenávist. To není pravda. Ne, já si myslím, že to není pravda. Velmi chytrý. Ne, já si myslím, jako opravdu, jestli si jako něco myslím, a to těch politiků tady bylo opravdu desítky, jo, možná stovky, tak jestli si něco opravdu myslím, jo, tak Andrej Babiš a Tomio Okamura nedělají tu politiku na kšeft. Že tam nejsou, že si užívají tu moc, to je možný, ale že by, to si fakt jako nemyslím. Babišík dělá krom toho na kšeft i na tu moc, pozor, moc miluje, ale ten Okamura, to je čistokrevný obchodník z Lopostu. Ne. A u toho Babiše, ty lidi u toho Babiše Počkej, ale to jsou, kampaní. Ne, já bych chtěl jenom jako oddělit dvě věci. Jo. Levej! Ne, počkej, ale já bych chtěl oddělit dvě věci. Když je někdo populista, to znamená lidem říká to, co chtějí slyšet. No tak to neznamená automaticky, že je podvodník. Ale Okamura, když on krade. Ale krade. Fakturuje sám sobě, no jistě. To není pravda. Rozkladáš tu milou stranu, 900 tisíc faktury každý měsíc a ty dělá to sami. Já tomu jako nevěřím. No. Jo. Já tomu jako nevěřím. Ale hlavně podívej se na tyho voliče, to nevidíš, Mirku, nevidíš. Jako... Vysokoškolský vzdělaného člověka volím, to mě Okamuru. Okamuru volí jenom naprostý hlupáci, já vím. Ale oni tak ty říkáš, nepočkej, ale já, hele, takhle, přeci logicky. Zranitelný. Ne,
ne, moje přesvědčení. Včera jsem se tady s Tomiem Okamurou pohádal, protože hodnotil práci soudu. Ale ano. Tady stál? Ne, tady ne, ale seděl v pořadu duel, jo. Ale počkej, ale já opravdu jde proti mýmu přesvědčení. Rozlišovat lidi na hloupý, chytrý a hezký a bošklivý a tlustý a tenký. Já nechci paušalizovat. Lidi jsou lidi. Okamura jsou idioti. Do jednoho, Mirku, do jednoho! Hele, to asi nemá úplně cenu. To asi nemá všechno beru, ale bojíš o pane režisére, nebojte se, pokračujeme dál. Hele, a Babiš, jo, dobře. Pane režisére, nic nestopujte, necháme to tak, jak to je, jak jsme zvyklí, jedna jedna. Ono to není zase vělo, Babiš. Na rozdíl od voličů Tomia Okamury, voliči Andreje Babiše jsou obětně velmi sofistikované kampaně. A to Andrejovi mě fascinuje poslední dobou, že on už opravdu jemu je úplně jedno, co je pravda a co je lež. On jen potřebuje v tu chvíli vypadat dobře. Jo? Pravda je, že ODS dělá jednu strašnou chybu. My nesmíme prostě těm lidem se smát. My musíme zachránit ty voliči Andreje Babiše se nesmí nikdy dovědět, že jdou do jednoho do pekla. Nesmí se to nikdy dovědět. My musíme opatrně takhle odvést, aby nestratili tvář. Teď si normálně překračil ten Rubikon, jo. Když tady obviňuješ Tomia Okamuru prostě se zloděje a já nevím, že je to podvodník a lhář a tak. Tak si normálně překročil svůj Rubikon, protože to je poloha Pavla Novotnýho, který já jako nevěřím. Ty vole. Protože já vím, že nejseš hloupej, protože kdyby jsi opravdu myslel to, co říkáš, tak seš hloupej. Mirku, já že budeš jako rozlišovat lidi. Voliči Tomia Okamury, ani jednoho chytlýho jsem ještě neviděl. Ale dobrý den, máme takovou školu, volím SPD. Prosím tě, nemůžeš rozlišovat lidi na chytrý a ale hloupý. To musí být ale nějaký důvod tohleto. Jak můžeš rozlišovat chytrý a hloupý? A víš, proč vysokoškoláci nevolí Okamuru? Protože i mezi nimi jsou nacisti, no protože to není podvodník. Ale takže vysokoškoláci jsou dobrý. Počkej, tak vysokoškoláci jsou dobrý. Ne. A ty, co nemají vysokou školu. Já jenom říkám, že mezi elektorátem a Tomia Okamury bude ze 100 lidí 95 bude vyučených a těch zbylých 5 to budou mít základní školu. Jak je to možné? Čím to je co? No nic, a co? Nic říkám, jsou, prostě on cílí na úplný idioty, no že nikdo jiný by mu nevěřil. Dobře, tak jo. Hele, a Babiš to je jiná. Babiš to je jiná, tak. No ne, počkej, ale musíš uznat jednu věc. Andrej Babiš a hnutí ANO, což původem teda bylo aktiv nespokojených občanů. To málo kdo ví, znamená aktiv nespokojených občanů. A 2011 je rok, ano, kdy to Andrej Babiš vymyslel. A ona to byla reakce na to, že lidi opravdu byli přesvědčeni, že se tady krade, ano, se kradlo, že nejde nic normálně. Tak jsi to kradlo, Mirku. Rozumíš, to je jak když byly žádosti o devizový příslib, tak jsme všichni tehdy, ty si to už nepamatuješ, ale já jsem dospěl za dob komunismu. Když se žádal o devizový příslib, což byla povolení, aby si mohl, teda o výjezdní doložku a devizový příslib, což bylo povolení, aby si mohl jezdit do Jugoslávie, tak nikdo nevěřil, že to napíšeš a podáš na podatelnu toho úřadu, cizinecký policie nebo co to bylo, a že ti to kladně vyřídí. To nikdo neudělal. Všichni byli přesvědčeni o tom, že si musíš najít nějaký známý, nějakou protekci, který to tam jako zařídí a tak. A úplně stejně to fungovalo za dob ODS a ČSSD. Ty nikdo nevěřil, že věci fungují normálně. Je to selhání těch velkých stran. Že výběrový řízení na zakázku, výběrový řízení na obsazení nějakého postu je fér. Ale Mirku, zatímco my jsme kradli normálně, jako ODS, tak tady dneska dochází k rozkrádání státu za pomoci státního aparátu. No počkej, a teďkon lidi se to přeci nebylo překvapivý, ne? A to je v pohodě, já jenom říkám, děti, jestli se tady dřív kradlo, ODS kradla! Dobrý, teď se tady rozkrádá před vaše stát za pomoci státního aparátu. No, moje holčička, zadlužená holčičko, moje dcera je zadlužená, to stejná Andrej, s tebe udělal žebračku. Pane bože. Tohle je Novotný, hele. Tak oni kradli normálně. Oni kradli normálně. Co ono to jako říct? Jako ODS kradl normálně. Voličům, to jako, ano, že, musím říct takhle. To je jako samozřejmě lobbysti a Rytik a Janoušek a já nevím kdo. Tak jako aspoň se stavilo za Béma. A to bylo jako v pořádku? Počkej, co za Béma? Aspoň se za Béma stavilo. Počkej, a teď se jako krade vošklivě. Ne. Teď se krade. Protože nekradete vy, jo? Ne, my už zaprvé bychom nikdy nekradli. To krade ty před náma v té ODS. A dobře, teď se rozkrádá celý stát. A jak se Babiš ukradl stát. Soustředil do svých rukou moc ekonomickou, moc politickou, moc mediální. No. Potřebuje tu Evropskou unii, ta ho živí samozřejmě. A krade ve velkým. A koupil si úplně všechny. Já to beru. Přijám, já musím volit voličům Andreje Babiše. Nepojete do pekla, To je v pořádku.
musíte do... Oni nesmí ztratit vás. Voliči Andreje Babiše. Idiot, ty vole, kolik je to, úplně do peka. Počkej. Nesmí ztratit tvář. Pavle, neblbni. Musíme ho odvést. Ale počkej, neblbni. Ty boj s Babišem, je těžká věc. Já začínám litovat, že se tě pozval. Ne, počkej, protože, já myslím, že to bude aspoň trošku normální. Promiň. Ale to je třetina lidí, kteří... Já vím, dokončím, já to respektuju. Kteří věřili v to, že ty praktiky korupční, že se všechno musí nějak zařídit, že nic nejde normálně, no, že žádná zakázka není za normální cenu, že všechno je cinklý, že jsou vzadu nějaký lobbysti. Že tak... každý den přijím. No počkej, tak tomu, ty lidi tomu věřili. A my tomu věříte furt. Ano. Tehdy se strašilo Řeckem. Musíte věřit ODS, ne Babišovi. Prosím tě, nech jenom mluvit. Tehdy se strašilo Řeckem, že tam je státní dluh. A lidi opravdu věřili, že když se nebude krást, takže bude dobře. Tak se nekrade teďka, jo. A teď ten stát teda běží. Běží. Andrej Babiš už je ve vládě, tuším, 7 roků. Máme ty vědě. Což je opravdu dlouhá doba. Máme rekordní schodek, já vím, koronavir. A myslíš si, že to je jako dramaticky horší, než to bylo za vás? Opravdu si to myslíš? Než to bylo za nás tehdy, jo. No tak teda takovýhle schodek. My jsme teda nezadlužovali naše děti a pravicový vlády nám podporovaný si teda myslím, že zase napravovali škody po takových, jako je Andrej. Horší to teda v žádném případě nebylo. Takhle zle ještě nebylo nikdy. Takhle zadlužený. A jak to myslíš jako? Takhle zadlužený. No dobře, ale to je jako ten koronavirus tomu opravdu. Ježíš, já vím, no teď ten. Jak Sokol, jak FK Řepory nám taky pomohl hrozný koronavirus, tak pomohl tomu Babišovi. Takhle zle ještě nikdy nebylo. Žijeme v nejlepším z možných světů, žijeme v ráji. Naštěstí žijeme v ráji, jo. Jako v Řeporích, jo. No v Řeporích je takhle úplný ráj. To jako, to vidíš, i tady z toho Barandova, tu prosperitu, tu září, to žlutý na obzoru, to je prosperita těma Řeporyma. Ne, žijeme ve skvělém světě, jo, akorát to nechceme jako vidět často, jo. Máme tady bezplatný vysokoškolský vzdělání, pitnou vodu, nemůžeš tady hlady, války, tady jsou, tady je skvěle. Blbě stíhám to k tvých myšlenek. Máme svobodná média. No máme, no. Ale ten Andrej, to je strašná ostuda. S tím Milošem. No a dobře, no tak to jsme si popsali, čemu lidi věří. 1/3 lidí věří, že bude líp. A půlka Zemanovi věří, no. Upřímně, ale teďkon. To musíme respektovat. Teďkon, jo. A to nerespektuji. 5 000 přidáno. Ty vole, Mirku, ani mi nemluv. Ne, počkej, já ti to vysvětlím, ale uznej, že za vás. Jsme nepřidali, no. Před Vánocema. Že za vás, ty důchodci. Jedinečně učitelé. Já se naportuju, klid. Počkej, i učitelé byli zoufale podfinancovaní. Byli, no. Takže ty důchodci si těch 5 000 zaslouží. Matka je učitelka. Před Vánocema. Takhle, 5 týdnů do voleb krajských, hele. Si najednou vzpomenu, dám bůra důchodci. Ty důchodci už to nekejí nasadení sami. Když tě tím stigmatizuje úplně. Proč důchodcům? Prosím tě, to je jednoduchý. Těch 5 000 korun si důchodci opravdu zaslouží, protože podfinancování důchodu bylo dramatické. Ano. To se zlepšuje. Ano. Mimo jiný, to je jeden z důvodů, proč Andrej Babiš je úspěšný teď. To je prostě pravda. Jsou seniori. No ano. Tak já vím. No ano. Tady je milion důchodců. Takže to jde tak trochu za vámi, podfinancování důchodců. Jde to za vámi. Uplácení lidí, ty. Ne, a teď se to udělá před volbama. Důchodci, vemte si toho bůra, ale nevolte Andreje. Vemte si bůra, nevolte Andreje. Počkej, nech mě domluvit. Počkej, tak je to tvůj pořád? Pro mě je to tvoje show. Můžeš se uklidnit. No. Důchodcům, tak. Jasně, že to je uplácení důchodců před volbama, ale oni si to zaslouží. Jasně, že to je. Ale oni si to zaslouží. Jasně, že je to lumpárna. Jasně, že to nemělo být před volbama. No vidíš, tak se rozumíme konec, no. No? Zaslouží si ty peníze ty důchodci. No ale oni to ocení. Oni Andreje Babiše budou podporovat. Tak... Ne. No? Prosím vás, ne. Proč by měli podporovat? On to dělá proto, že on si nemyslí, že by se si... On mám si jen si vás chce koupit. Vente si ty prachy, já mi přeju. Bude moje dcerka to zaplatí. Hele, volte ho, prosím vás, takový stran, hele, tady hele, ODS. Kandiduješ, teď jsme probrali teda tvý, jaký máš ještě nepřátele? Všechny. TOP 09. Ne, ty se asi rozumím výborně. Výborně. ODS není nepřítel. ODS je rodina. No některý jo, Zahradil. Kamaráde, jednou pokyval. Ne, ODS je, Zahradil nebude ministr zahraničí mojí vládě. Tam se rozhodl, nebudu. A ty budeš premiér? Samozřejmě, že budu premiér. Ale nebyl jsi třeba někdy s tím letím u doktora? Já jsem duševně zdrav. Já jsem byl zkoumán, soudně psychiatricky, znalecky, kauze jedný. Byl jsem zkoumán a mé nadprůměrně inteligentní. A co ti řekli? To ti nemůžu, tomu divák, který by za Barandov neuvěří.
Chladnokrevní, že... trošku narcis, prosím. Ale trošku. Ale poruchu nediagnostikoval. Ne, porucha samozřejmě tam žádná není. No. Nadprůměrně inteligentní, rozhoduje se chladnokrevně. Má správně nastavený hodnotový žebříček. IQ 128, udělal to schválně, není to blázen. Duševně zdrav, to čumíte co? Promiň, je to tak. Odsoudili tě, protože... Odsoudili mě, oni mi chtěli pomoct, ty psychiatři, mi chtěli pomoct. Že jsem Magor. Dobře, tak... Já jsem se snažil dopátrat, proč by... Máš pěkný tričko. Děkuju, to jsou řekl. Proč by měli volit lidi ODS místo ANO? Ale já mám takový pocit, že... Mirko, máme skvělý, máme nejlepší program. No ne, jak by mohl někdo rozumnej po tom tvým vystoupení tady v televizi se rozhodnout pro ODS? Protože máme nejlepší program. Za druhé, já pořád věřím na maximálně dvě společní kandidátky opozičních stran. Je to jediná cesta ven. Je to jediná šance, protože toho Babiše doufám, že dohožde to tak skončí. Už aby byl Petr Fiala premiér a já ministr zahraničí. Ministr zahraniční věcí nebo školství, to by bylo bezvadný. Já v tom parlamentu, to hele, bych poradil. Hele, a nemyslíš, že oni tě spíš vyloučí? Že nebudou s tebou chtít být spojovaný? Mě ODS nikdy nebude muset vyloučovat. Já nejsem Klaus, já jsem držák, já jej miluju. Mě ODS řekne a jako pěšák, ne že odejdu. Ale nebudu mě zakládat. Ale tohleto... Bude dá volit. Ne, tohleto divák nebude věřit, jo. Pavel Novotný v soukromí a asi pravděpodobně v prostředí svojí politické strany se neprosazuje, chodí pomalu, mluví pomalu, normálně argumentuje. A podívejte se, co dělá, když se rozsvítí kamera. Mně to v těch zeporích strašně funguje, tohleto. Tam všichni mi ustupujou, hele, nám ustupujou. Hele, a ten dopis, jak jsi vyhlašoval válku Číně. Někdo jim to vysvětlit musel. A myslíš si, jako, kolik, hele, a když jsi vyhlásil válku Číně, máte Rusku. Obecní policii v Řeporii? Kamaráde, mám tam tři měšťáky. Ne, Rusku si. Rusku. Si, ne, ale jak by si ruskou armádu s těma třema městskými? Já mám dvě ještě multikáry a metací stroj Hako. Na levý křídlo. A měl jsem jen dva měšťáky, ale teďka jsem dostal elektrickou ještě multikáru, mám nový elektrický stroj a mám třetího měšťáka na pravý křídlo. Já myslím, že pojem... pod rukovou základu kuchly, ale to nemůže. Já myslím, že pojem televizní show začíná mít úplně jiný rozměry. Jo. No. A myslíš, že ti to pomohlo? Tyhle ty věci? Hele. Ne, protože já, první otázka byla, kterou jsem ti tady říkal, proč to jako děláš? Jo? No tak ty jsi mi teda vysvětlil, že chceš být premiér. A že chceš získat postupně. Známost a že chce být populární, aby za tebou lidi šli. Já chci být premiér. Podle toho, co děláš, jo, když jezdíš multikárou před ruskou ambasádu, vyhlašuješ jim válku, pak nadáváš Číně, tak podle mýho názoru ti to jako většinu obyvatelstva nenakloní. Já tu zahraniční politiku ale dělám jenom do doby, dokud tady bude vláda prostě opřená prostě o komunisty a dokud bude na hradě čínsko-ruská ambasáda a dokud náš prezident bude jednat zájmu cizí moci, tak já a další pár starostů děláme zahraniční politiku. Jakmile tady to skončí, tak já se stáhnu a už nebudu dělat zahraniční politiku, budu se věnovat třeba vnitru nebo... Ale a Pavle, co jinak? Dobrý, děti jsou zdraví, táta se mi drží. Jsem velmi spokojený v osobní, že ne hodná. Jsem velmi spokojený v osobní, že v životě dává mi to strašně jakoby sílu. No. Cerka se všel do školy poprvé. Stejská se ti po médiích? Chtěl bych být ještě normální novinář jednou. Už jsem se dokonce se domluvil s tím babišovským šéfredaktorem. A teď mi řekni. Kdybych skončil. Když jsem ti... Vemeš mě jako investigator, ty vtadíš tak. Já jenom vím, že tvoje pracovní výkony nebyly úplně optimální, takže nebo úplně geniální, jo. Ale možná teda Řeporie a praxe starosty to tvoje pracovní návyky změnila a bude to dobrý. A teď mi řekni upřímně, jo. Když jsem ti volal včera, jestli bys nepřišel, co jsi smyslel, co jsi jako myslel? Budu v televizi. Budu v televizi. A teď si myslíš, co tady jako děláš? Jsem říkal, snad přišel nějaký komunista. No ne, tak já jsem, Mirku, jsem ale pořád stejný. Opravdu jsem, odpovídám ti upřímně popravdě. A vím, že se chovám třeba jak Šašek, ale říkám ti ty věci, jak je cítím, mé od srdíčka, jak to je. Tak to prostě je. To jsem přibral, to se strašně cítím. To jsem nevyřešil, aby navěděl to břicho. A když... já to viděl já vím z tvýho Facebooku, že fandíš Slávy, jo? To je průsob, vlastně strašně. Číňaní. Ten rozpor Slávy a Číňani, ten Jara tvrdí, že má rád, je to strašný. Já jsem se rozhodl, že se tomu už jako poddám. Já vám mám vyšitnou tu tibetskou vlajku, já je nemám rád, zároveň jsem rád za jejich prachy v té Slávy. Uvědomuju si, jaký to je pokrytectví. A víš, co to říkáš za blbost? Je to pokrytectví, Mirku, nejvyššího kalibru ode mě. Nesmrdí mi čínské peníze, ať žije svobodný Tibet.
Já to vím, je to největší rozpor. Ale hele, my slávisti, až ty Číňani půjdou. A bude se bída, my jsme zvyklí dnes kříž. No dobře, tak Slávinka to... Slávinka přežije, Slávy, kanceláři s těma čínskými znakama. Přežije tak no, i... Slávě přežije všechno. I Novotnýho. Okamura nebýt vlastně, tak to Slávy, ale Slávy přežije. Stýská se ti po médiích? Rozkladná, stýská. Ale ne po těch bulvárních. Já jsem nestihl být nikdy normální novinář. Nestihl jsem to. A hrozně bych ještě chtěl s tím být normální. Napadá ti nějaký způsob, jak ty by si mohl být normální novinář? Já jsem se zeptal, se, jak se chová. No dobře, ale já bych chtěl normálně sedět si pěkně, jsem ťukat nějakou tu investigativu, socpol. Mě by to hrozně bavilo. Já bych chtěl být ještě někdy v životě normální novinář. To by jsem, to jsem nikdy nestihl. Bulvární novinář. Já bych byl výborný novinář, jsem to neměl nikdy čas. No. Pavle. Když to premiéruju, tak třeba... Ale já myslím, že do seriálu Co chcete vědět o Pavlu Novotném, no, nebo dozvěděli jste se o Pavlu Novotném i to, co jste nechtěli, to celkem dneska stačí. Já děkuji za ten prostor a zdravím všechny voliče. Já ti děkuji za návštěvu. Přiznám se, že tvoje názory a útoky úplně komentovat nebudu. Uvidíme, jestli budu mít velkou polízanici s Radou pro rozhlasový televizní vysílání. A uvidím, jestli s tebou napadených stran ještě někdy někdo do této televize přijde. Těžko říct. Řeporie, každopádně děkuji za pozvání. Zdravíme Řeporie. Měj se hezky. Shledanou. Tak vážení diváci, to byl Pavel Novotný. Doufám, že jste se pobavili. Děkuji za pozornost. We'll be right back.